Marie, já bych vám chtěl moc poděkovat za dnešní večer v našem klubu. A jsem moc rád, že jste se vrátila zase na pódia, začala jste zase zpívat a jste mezi lidmi a rozdáváte to, co rozdávat umíte. A jaké bylo vlastně to období, kdy jste přerušila svoji činnost a zůstala jste doma? Jaké to pro vás bylo? Odpočívala jsem, bylo to jednoduchý z kraje, pak začalo přihořívat a poslechla jsem hlas svého srdce a šla jsem za tím, že jsem opravdu, já jsem třeba vystoupila na koncertu jako host Hanky Zagorové v Lucerně a to přijetí publika bylo tak vřele, že jsem byla znovu nadšená. Pak jsem jela do Přerova, kde měl můj kamarád Jaroslav Vikrent 70. slavil velkým koncertem. Byl plný Národní dům, přerovský lidí a ty mě nechtěli ani pustit z pódia jako hosta a tak mě to znovu všechno chytlo. Takže vám chyběli lidi a zároveň asi ty lidi vás prostě nabíjí, dává vám to ten smysl, tu energii. Chybělo mi to a po dvou letech jsem začala jemně koncertovat. Teďka to mám tak, že vystupuji párkrát do roka, ale ke konci roku potom kolem těch Vánoc dělám pár koncertů navíc a dělám to pro svoji radost, pro potěšení a opravdu mě to zase vzkřísilo. A co chystáte? Nějaké nové písničky dáváte dohromady nebo nějaký velký koncert? Nové písničky zatím dohromady nedávám, i když mi Suprafon nabídl nové CDčko, zatím jsem k tomu taková vlažná, uvidím, protože jsem zaspívala všechny písničky, které jsem v životě chtěla zpívat a nevím, co novýho bych přinesla, autoři moc nejsou, tak nevím, já ještě váhám a možná oslovím pár lidí, protože natočit CDčko znamená natočit skvělý CDčko, já nechci natočit průměrné, ale musel by být výborný, jinak to nemá smysl. Ale chystáte velký koncert, jsem koukal v O2 aréně, nemáte z toho strach, 12 000 potenciálních diváků, kteří asi přijdou? Nemám strach. Kdo má strach, nesmí do lesa. To ne. O2 Arena mi nabídla velký vánoční gala koncert, který by se měl konat, bude se konat 20. prosince. No, tak chystáme už koncert, oslovujeme hosty, nebudu mít hodně hostů. Já to nemám ráda, když mám mít gala koncert a zpívá tam 10 hostů a já zaspívám 3 písničky. Takže to budu táhnout sama, budu tam mít asi 2-3 hosty. A už nad tím přemýšlíme a dáváme dohromady koncert a věřím, že to bude skvělý. My se moc těšíme a jsme rádi, že jste tak úžasná. Ať vám to vydrží, držíme palce a těšíme se na ten vánoční koncert. Mějte se moc pěkně. Já děkuji za pozvání a bylo pro mě velkým potěšením dneska zpívat pro váš klub. Bylo to srdečné, milé, domácké, nádherné. Díky moc.